Jo, a máme max jídlo. Shit. Takže to... Zkusíme vyměnit ještě taky s někým, třeba z... Co jsme z Diry bychom mohli... Ale jídlo není zrovna teda... Ani jeden... Ani jeden minerál mi nedají. Ach jo, tak jo, tak hele, půjdeme na ten, půjdeme asi na trh s jídlem. Wow, to je docela dobrý ten. To není blbej kurz vůbec. To není vůbec blbej kurz. Dej to sem. Dobrý. Ale zdá se, že ti to bezva probralo, přijde mi, že už tak nespíš jako na začátku streamu. Si ti jenom zdá. To se ti jenom zdá. Tak, tady máme tohle sto, tady máme tohle sto. Stavme, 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 naběhám mu furt, nevím, co tady postavím. Nabihamu... Co tu máme? Teď to není tak špatný nápad udělat toho vazela z toho Wilder, co? Ta je moc problémů. Aspoň je sranda. Aspoň je sranda. Mám chuť udělat to silo, ale to je jenom 2000 jako. A na druhou stranu asi... si budeme potřebovat. Ale zase tohle je naše největší planeta. Takže... Ne, nikdy nevím, co to je. Kolik máme těch? Máme Volatile Modes plus 2. Jo, upkeep je 10 minerálů, to teďka absolutně nemáme. Jo. Vůbec co je spojený s minerálama, tak dělat. Není tady něco na boost minerálů? Myslím, že ne, co? Amenity si tady super, housing je tady v pohodě, takže... růst rozhodně nechci, energy grid, má tady smysl energy grid, tady jenom 4 distrikty jsou. Tohle taky nemůžu teďka si dovolit, tohle ne, hydroponickou farmu, možná, na jídlo, co, dochází, asi jo, a to je industrial, to tady nebudeme plejtvat místo, když je tady industrial zase, ale něco tady postavit musím, anebo to necháme volný zatím. Protože tohle nepotřebuju, tohle se hodí vždycky asi, můžeme další laborku. Mimochodem tohle využívá co? Plyny na upkeep a my máme plyny plusu, jo, 2, to můžeme jeden upgradeovat, cool. Tak to uděláme, takže to vyupgradeujeme. Můžeme, tohle by se taky asi hodilo. Vyupgradeujeme zatím jenom tu labku. Úplně se mi nechce asi stavět něco jiného zatím. Lancaster nám doskoumal něco, ani jsem si nevšiml, co to bylo. A pravděpodobně trošku zlepšíme ty zbraně, takže UV lasery. Tak a Veilu... Jo, my tady máme toho nezaměstnanýho. Shit, co tady je Gvesiboran? Jo, oni nám budou... Proč nám rostou tady Halfgvesiboraní, když tam žádný už nebyli na přesunutí? Jsou tady. What? Okay. Tak, tím pádem bychom měli mít 5 populací tam. Na Veilu... Okej, okay, tady by měl být nezaměstnaný. Není, to byl ten nezaměstnaný. Okej. A tady jim uděláme, tady nemá žádný... Superflare Aftermath.
Superflare a teď atomovka a pak co ještě? Workers. Hele, víte co bychom z tohohle mohli udělat? Tady je spousta energy gridů. Yep. Takže z toho uděláme energy grid. Tam budou energy kredity lítat sem a tam. Stavíme, takže co jste tady zkoumali? Apophis tady zkoumá. Tady neskoumá nikdo, tam jsme někoho přesunuli, asi Apophise, že jo? Jsme přesunuli pryč. Tady flotila čeká na tom, u červí díry, kdyby náhodou něco. Jo, dobrá. Influence nám dochází. Influence už nemáme, jsme utratili většinu influence, tak to musíme nechat chvilku běžet. Star system charted. Výborně, Apophisi. Special project complete. Jo, okej, okay. Fuj. Skvělá to práce výzkumníka, kdo to zkoumal? To byl engineering. Duck Sin Animov. To zkoumal náš superinteligentní výzkumník. Rivalita Kaloktora, Igariani Kaloktora. Dobrá, to půjdeme do války s nima, nebo co? Kaloktora. Let us continue, the modes must flow. Potřebujeme modes. Máme jenom 15. Ale jo. Ale dej mi asi jeden nebo dva. Na co jsou modes? My je nemůžeme zatím nějak využít, ne? Tohle to dělají rare krystaly, tohle to, je zase, to jsou zase plyny. A to budou pravděpodobně na ty Aloyze nebo něco podobného, ale to ještě nemáme tu budovu na to vyzkoumanou. Bye. Tak a ještě bych se mohl podívat teda tady mezi tyhle ty Audi. Immigration pool plus 50% to úplně nepotřebuju asi. Ale amenities plus 15 by se hodilo. Ach jo. Co mi to přidá? Unity Opinion 5000. Wow, ouch, to bolí. Tohle si ale dovolíme, tohle si pořídíme 10% k výzkumu. To si vezmeme. Jak vypadá flotila hrybáků? Taková malá flotilka. Taková malá, malá flotilka, 1000. Co mají, 3 destroyery, 6 korvet? Hezké. A tady mají taky něco ještě. Jo. Tady mají 4 korvety, no to dá. To je pěkná flotilka už. To je pěkná flotilka. Tyhle nám zkoumá něco. Ale co zabrat ty planety, tu tundru? Budeme muset stejně, dřív nebo později, protože se přelidňujeme. A tohle taky. Ale to je jenom 12. Budeme to muset zabrat stejně. Dobrý je, pozitivum je, že máme 3 planety, technicky, který můžeme ještě zabrat. To je jako v pohodě ještě. To je ještě dobrý. Ale jak vypadá vizuál? Mimochodem mají stále stejný modely korvet, co my. Jo, takhle myslíš. Kde jsou? Tady jsou. Ne, to jsou výsadkový. Stejný. Apophis získal? Co jsi získal? Custom AI Assistant. Research speed 5%, survey speed 10%, anomály plus 5%. Wow. Apophisi teda. Teda. Vypadá stejný. Teda.
No, my tady máme pracovních míst víc než dost, ale ta populace se tady teda šíří úplně neskutečně rychle. Ale máme stejně volný pracovní místa, takže... Válec, jo. Taky jsem koukal, že tady máme válec. Máš chuť na fet? To bys musel zaletět na hrybu, tam je fet. Tam se rozdával každému, evidentně. Všichni vůdci, který jsme tam poslali, tak byli svetovaný. Tak, pošleme na Biham ze Zedie asi tu nezaměstnanou populaci. Škoda, že to tady nejde třeba jenom vyfiltrovat jako nezaměstnaní. Člověk musí sjet až dolů. Tak kolik máme pracovních míst? Tady nula. To není dobrý. Hele, máme poslední distrikt. Můžeme Máme poslední distrikt. City district? A nebo agriculture? Já asi říkám city district, hele. Co? Protože housing. Protože populace se sem vejde ještě dost. A... Sice máme 11, ale to je za chvilku fuč. Tak říkám housing. Co vy na to? Čas expanze si budu moct udělat nějaké to letní sídlo na nové planetě. K čemu agri ale zase na druhou stranu? Agri můžu dělat na Bihamu ještě. A jídlo můžu kupovat, jídlo je levný. Jo, zase na druhou stranu. Schválně, ale. Wow. Koupit to nechtěj, ale... Prodat taky ne. A nebo to byly Evandary. No, oni se mnou nechtějí obchodovat. A co naši teda spojenci? Nikdo nechce prodat jídlo. Děláme tam normálně ten distrikt. My to můžeme přestavit na těch planetách, ale mě to úplně do toho nechce. Kdo? Apophisy? Wow, to bylo těsný. Co tady děláš? Wow, Tady mají ty kapsy všude, ty... What the fuck? 15 000ová flotila? Jo. U červí... U té červí jíry. Jo. Okay. To je hezký, ale trošku pozdě. Tyhle ty věci. Survey speed je už mi na nic. V téhle fázi v podstatě. A anomaly diska... Hezký, ale na prd.
No to si dáme. Dáme si tohle. It was at this moment he knew he fucked. Okay. Uprchlíci se Vandary, jo? Drizde, dej jim co proto. Nazdárek uši. Přilítla ještě Igariánská flotila tady, ale... my jsme jim ani ne... Ani ty štíty se jim trošku nezahřály. Jestli to je narážka na uprchlickou krizi, tak je poměrně ubohá. Co? Jaká narážka na uprchlickou krizi, nebo co? To byla narážka na to, že za minulý stream jsem měl uprchlíky odsud, uprchlíky odsud, dvě populace a mám přelidněnou kompletně říši a nemám to kam dávat. To byla veškerá narážka, která byla. Nevím, co v tom hledáš za nějaký dvousmysly, ale žádný v tom nejsou. Jedna flotila. Druhá flotila. Protipirátská flotila. Svoláme bojovou poradu. To úplně nevím, jestli k něčemu bude. Hele, ty válec, umíš bojovat? Kde jsi válec? Tady je válec. Válec, umíš bojovat? Nechceš jít bojovat? Hoši, neparkujte ve válci. Když jsme přelidění, tak musíme osídlit nové planety. To na to prvé musíme mít ekonomickou situaci. A možná je to dost zbytečný, když je tady 15 000 flotila Mongolů. Civic slot. System Capital Complex. Jako fakt? Proč mi dáváš Sofínu volbu? Tohle je fajn. Okay. Vy tady s nima vlastně nejste ani jako formálně ve válce, ne? Prostě jste tak nějak jako automaticky s nima ve válce. Tady probíhá bitva zajímavá, leč prohraná.
Škoda jako, že ty dyry nepočkali třeba chvilku. Jo, nebo tihle Igariáni nepočkají, nebo něco. To by bylo opravdu fajn, kdyby všichni počkali. Než se tam dostaneme. A budeme moci... spojenými silami zaútočit. Mhm. Musíme opravit, pánové. Jsem nevěděl, že máme. Vojka. Jsem nevěděl, že máme. Tady štíty máme. A křižníky ještě. Wow, křižníky jsou úplně zaostalí do prkínka. Tak to je masakr. Štíty mají nový, ale. OK. Yes. Yes. Yes, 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 yes. Yes. Oni nezabírají jenom ničí, vynechal si laser. Já jsem vynechal laser. Ale prdlajs. A! Super, díky. Okay. Tak, teď už to jenom upgradeovat, až dorazíme. Co ty seš? To bude drahý jako bla... Wow, co stojí plyny. Máme plynu? Dost? Něco máme, uvidíme. Yep, a tady mizí před našimi zraky Igariánská flotila. No, ukousli dohromady ty dvě flotily 6000. Kdyby jedna byla 4700, druhá byla 5300, kdyby zatočili dohromady, tak udělali mnohem líp. A kdyby počkali ještě, tak udělej ještě mnohem líp. Jo, ta umělá inteligence tady dělá občas příkusy. Utočí normálně na rozdíl od point defense. A já mám jenom... jenom jedny. Okay. Necháme to takhle, tam mám se jenom jednou. Nevím, stejně jestli jedou zpátky? Jo, nejdou zpátky, to je nová flotila. Haha, tak to bude rychlý, ale... Velké evandarijské impérium. Jo, ještě si mezi sebou dělají rivalitu, to je úžasný. To je skvělý, pánové, děkuji, děkuji, děkuji. Tak, teď otázka si půjdou na nás. Co to tady letí? Kdo to tady letí? Jedle tady letí. Pozor na jedleho. Teď by na mě mohli zaútočit a vabiáni ještě, to by bylo taky krásný asi. Děkuji. Infer nám povýšil na pátou úroveň. To už je ale pořádný vědec. Zkoumej. To nám trošku uleví. Jedle, rest in peace. Brzy asi. Uvidíme. Konzumujou jednu flotilu za druhou.
Myslím, že bychom nestihli tohle rare, to bychom nestihli vyzkoumat. Konzumou jednu platformu za druhou a... Jo, a to je za influence. Já jsem doufal, že by to mohlo být za ty. Za energy. Můj cíl byl splněn. Jseš úroveň 5. Mimochodem na ten veil nám jdou ti... Jo, oni nám tam jdou. I když jsem to zakázal. Ty si děláš srandu. Ach jo. Přestěhujeme zase nějaký polovičník ve Siborany. Tady je rural, no, to je hezký, ale to už jsme bez toho, takže amenities v pohodě, hele, dáme tady Aloise asi a na Bihamu určitě dáme Aloise Foundries teďka, tak. Zde máme stejně specialisty. Tady jsou zase poloviční Gosiboraní. On to vyupgradujeme jedleho. Tak, kam jedete vy? Jo, jedou za náma. Fuck. Brzo teda, no uvidíme, jestli pojedou sem nebo sem. Slunce jasné, LG má novej skill, tak co pak? World Shaper. 25 terraforming a minus 15 clear block, ok. Garantování nezávislosti. A... Asociace Federace Han. Můžu... Jo. Já oni upgradujou, taky nemůžu meržovat, ok. Igariáni tady zpomalujou tu flotilu ještě. Výsadkový čluny, tak ta armáda asi hodně ryb. Ne, oni zdrhají zase. Novej výzkum, unlocks... Administrative capacity zase, what the hell? Teď najdou dvakrát po sobě. What? Ok, beru. Za celou dobu, co hrajeme, ani jednou. Jednou jsem to tam viděl vlastně, jednou to tam bylo, jednou to máme. To je asi úplně jedno, co vezmeme, protože všechno je to na prd, já chci ten hlavní bonus z toho. Našel jsi se? Já ti nevím, hele, jestli jsi našel... Tady seš. Kde seš? Tady seš. Seš tady. Pojď sem. Třeba tady nebudou válčit. Už jdou zase pryč, tak to je dobrý. Tak, dali jsme dohromady všechny naše flotily. Což... rozhodně nebude stačit. Kdo upgradeuje furt? Jedle. Jedle dělej, dokončí to už. Jde si zkoumat administrativu? Musíme, no. Bude mít levnější. Tak, výborně. To nás spojíme, máme tak 2 4,5 tisícový flotily. 975 a 16. Okay. To je krásný a stejně na ně nemáme. Stejně bychom je neporazili. A oni jeli domů, oni jsou fuč, ta jedna flotila. Ok. Ehm...
Ta horda, jak to funguje? Oni přestanou pak nějak, anebo je musí někdo vyloženě porazit? Nebo se rozpadnou sami? Tam povýšil. Co se děje zrovna, to poslouchám na půl ucha. Útočí na nás, nebo neútočí, ale řádí tu Mongolové a dost možná brzo zemřeš, takže uvidíme. Pod svým velením máš novou velkou flotilu. Upgradeování zabírá, letěj sem, tak to bude sranda. Potřebujeme minerály, můžeme u někoho koupit minerály? Na trhu. Jedna ku jedný. Tak úplně není asi nejhorší. Igariáni, máte něco? Ne, my potřebujeme consume goods. Jo, OK. A jo. A možná to uděláme ještě dvojnásobně. Wow. What the fuck? Přestaňte mě Co to je za dohodu? Jo, exotický pleny, no to beru, dej to sem. Kam pak plujou? Se vyhýbají ty stanice? Ne, oni vždycky zajedou sem a pak zautočej. Jo, to známe, už oni vždycky zajedou takhle a útok, ta umělá inteligence. Jo, ale k nám se nechystaj. Zničili tohle a... Čau. A čau. Postavte tohle a... Jo, počkej, ještě nemáme ale jednu flot... Fuck. Vyupgradovanou... Tady seš. Vyupgradovanou flotilu jednu. Tak zatím asi dobrý, hele. Co tady chybí? Specialisti. A amenity si tady blbý. Zvedneme asi amenities. Já bych tady mohl dát zvětšit růst, ne? Když já zase nechci, aby úplně se zvětšoval růst, protože tady jsou zase. Jak tady můžou furt No, oni pracujou vlastně, oni já jsem je tam měl, oni tam pracujou. Tak nic. Co to chcete? Jo, dej mi to. Dobrá. Oni už odjeli, paráda, ok, se stáhli. Tak, a teď jsme tady totálně v loji, protože tady jsme přelidnění.
Na Bihamu nejsme, Biham je snad jediný, kde nejsme přelidněný, takže zjedu na Biham. Endirlang. Tady máme specialistu nezaměstnanýho. Jak vypadá galaxie, vydrž chvilku. Chvilku vydrž. No, problém je ale, když je budeme furt přesídlovat, tak nebudeme mít dost populace na odemknutí dalšího toho, takže já tady musím nechat. Tím pádem teď by se mi strašně hodilo to, co je v těch tradicích. Jo, já to mám vlastně už. Ne, nemám, tohle to bych potřeboval. Ale příště už budeme mít ten, tak nic. A na Bihamu můžeme další tu, ale na to prdím, protože nepotřebuji teďka aktuálně dělat. A 7. Postavme tohle. Tady máme specialistu, tady taky potřebujeme počkat, až to klesne. Takže nic, dobrý, jak vypadá galaxie. Jsou tady jakési, abych mohl začít vyrábět mimochodem tu, jo, to furt upgradeujeme. Jo, oni jsou tady zase. To jsou sužagové, wow, to je sužagská flotila. Já jsem chtěl dělat federační tu flotilu, ale teoreticky schválně, kdybych ji stavil tady. Počkej, vyzkoušíme to, federační korveta, boom, postav. Jsem zvědavý, jestli pojede tu dima, protože tady by byla v bezpečí, víceméně. Jo. Takže jsem... Construction complete. Jo, jenže já nevidím ten její pohyb, já se musím podívat takhle. Jo, jede tam, ok, cool, dobrý. Tady můžeme spustit federační podporu. Trošku aspoň. Pust mě na ně. To ještě nevyhnulo. No, oni jsou v jejich v podstatě podržtašky, no. A využívají ty jejich červí díry. Igariáni jsou odvážní s tou svojí flotilou. No, naší flotilou, to je federační flotila. Co zkoušejí, jako? Co tady jako očekávají, že se stane. Jo, a koukám, že Mongolové stále chrlí další a další jednotky. 71 000, 69 000. To je krásný.